přátelé, kamarádi, vítáme vás v Atlantisu. Cože? Ale tady se můžeme najít. Bože, co? Tato šatna s koupelnou. Jakže je krásná? Že tady se vejdeme všechny čtyři. Všichni čtyři? Bazén! Je, bazén! Vidíme bazén. Jo, dobrý. Dobrý výhled, tam kousek bazénku vidíme. Domčo tady má, no. Ježiš, tady máš celou speciální pro sebe. To se mi moc líbí. Je to, je to docela hustý, já jsem nevěděl, že to je tak hustý. Já jsem si, že si užijem hlavně ten venek. Ale nevěděl jsem, že je to hustý už tady. Podívej, podívej. Mají tady hlídání i večer, můžeme si zajít do spa. Tady jedna ložnice, tak to bude asi teda tak to bude asi naše. To není tvoje ložnice. Takže to je naše ložnice, tady bude asi výhled na ten bazén už pořádnej. Počkej, já Domčo, to není ten bazén, který jsme viděli my. Počkej, tady ještě se vrátíme, já jsem ztracený. Přátelé a kamarádi, vítáme vás v Atlantisu. To je ten nejikoničtější hotel, co je v Dubaji. Strašně jsme se na to těšili. Tady je i to akvárium. Tady je i to akvárium a hlavně tady ten největší akvapark, na to se těším úplně nejvíc. Když se spojí poctivé suroviny a vymazlená chuť, je každé sousto dobrodružství. Pochoutky od mama do myša, exploze chuti v každé lžičce. Ochutnejte na grizzly.cz/mamadomyša. Tak co, jak to vidíš, půjdeme ještě dneska, nebo? Vlasy dolů. Ne. Jo, vlasy dolů, ježiši. Ale máme takový... No, tak si je musíš umýt někdy, že? Jezus, jsi blbej. Myslíš, že když to urvu, takže se ti roz... Ty vole, jsi normální. Tak se ti to teď rozpáře? No? No. Tak přátelé, my jsme mimochodem byli na bazénku, tam jsem vás nebral, jo? My jsme si šli trošku užít do vodičky a teď to tady jdem prozkoumat, nebo možná stihneme i akvárium se podívat a nějakou večer, jsem si, že tady brutálně restaurace michelinský. Kde to být? Myslíš, že máma už půjde, nebo počkáme ještě 100 let? Ne. Ne. Jo, ještě. Ty jdeš dělat tu otočku. Cibaja, počkej, oj, ještě, Ukaž to. Co mám ukázat? Ukaž to Anovi. Dobře. Prosím, běž. Běž tam. To jsme vůbec nečekali, proto jsem to začal točit, jo. Tak tohle je hotelové lobby. Nádherné tady. Podívejte. Podívej, tam to ukazuje červená a modrá, udělá pělku. Si všímáš takovýhle věcí, podívej na to. Tak půjdem se tam ještě mrknout, to už tam takový žraloci a Jáňo. Hustý. A my chceme dneska do té restaurace s tím akváriem, nebo ne? Ty jsi do té restaurace s tím akváriem? No jako ne, asi nepotřebuju teď, ale... Já viděla ten steakhouse. Ten žralok tamhle nahoře. Ježiši, ano si pamatuje takové věci vždycky. To je strašně obří, na to, že to má jenom tady v hotelu prostě, jakože, co? A teď, ježiši, tady musím ještě všechno. Tady i prostě svítí i meníčka s ledkama. Namáli, prosím tě. Že se mi líbí, že i v takovýhle jako restauraci, která vypadá jakože víc prostě poš, takže mají i dětský meníčko, to často nebývá, většinou v takových restauracích na děti moc nemyslí. Tak tady mají dětský menu, mají tady dostali pastelky, můžou si tady vymalovat a asi podle toho vidím, že to bude asi newyorská restaurace. Z tohohle se zvencneš teďka. Z toho se zvencneš. Ježiš, to jsou moreny. Ale jaký, podívej na ně. Takový, ježiš, to je obří. To jsou úplně brutálně velký. A jak se rádi zkoudíme, jak furt dělají takový to... To bych nechtěl potkat. Vidíš, tady, vysral jsem, vykadil jsem teď. Tak to je největší highlight tvého dne? Že se vykadila muréna. Jsi viděl kadit murénu. Tady teď vidíme, přátelé, to je Atlantis. Ale už nemá to modrý, my když na ní koukali, tak byla modrá vždycky, takže už nemá to modrý. No chodem, dneska jak jsem šel kolem toho bazénu, tak tady byl jeden plavčík na 2 metry. A byl plavčík, plavčík, plavčík. Plavčík, plavčík, tady bylo asi 6 plavčíků jenom na téhle straně toho bazénu. Jestli je tady na palmě teplejc, mě zajímá, anebo jestli už se začíná konečně oteplat, že poprvé jdeme večer a na kartu kapsu. Proč asi jo, tak otočím kameru. Proč asi tady je nám teplejc, Domčo? Je to je plápla 8 ohňů, pane. Ježiši, jsi jako Kriste. Obecně. Máli, to se tady floutíš. Aňo, pozor, máš něco za sebou. To je
neřeším. To nejlepší atrakce ever tady. Vezmeš to vestu a floutíš. Tu vařící vodu, no. Tak na vyvařící vodu. Áňo, jsi tam? Jo, Áňo však asi pohodě. Ježíš, Áňo, máš tam nějaký vlny? To furt dělá. To furt dělá. Máš tam nějaký vlny za sebou? No, tady plavej nějaký horvaň, koukám. Máli! Máli! Ježiši! Co to tady? Wait, I want to get under that. Tady je jedna atrakce, Domčo, to nemůžeš vynechat. No tady si nemusíte tahat duše nahoru, tady vám to vyveze takhle výtah. Oči vejc, takže. Mají tady dokonce Kids Club na večer, abyste si vy jako rodiče mohli konečně po 100 letech zajít na večeři spolu sami. Takže Domča neváhala a hned toho využila. Kde jsou děcka, Domčo? O, dobrý den. Ty máš s někým rande nebo co? Kam jdeš? Jo, s kým? Počkej, s jakým fešákem? S tímhle fešákem? James Bond? Oh. Dělá Anakin. No, udělej ten tanec, co dělá Anakin. Jaký dělá, počkej, jaký dělá Anakin? Tím zadkem, jak dělá. Neumíš to. Tyže přijatelé, kamarádi, jsme tady s vámi. No, snad ty děcka najdem pak, snad to je nějaký prank, že jo, no, tak... Honem, rychle, než to děcko rozmyslí, musíme píčet. Jako ani mi nedovolila se tam jít podívat. Já říkám, můžeš tam jít podívat? A ona, ne, to není prostě pro rodiče, tam můžu jít jenom děti. A já, ok, tak běžte se tam podívat a řekla to mi, co tam je. Takže se tam šli podívat a pak mi to šli říct. No. Pojďme, odcházíme na večeři. Takže ne, že mě to ne. Pojď, baby. Teď se máš z toho sklonit, ne? Klad jako dobře. Já ještě kryšte, no vidíš, že už to neumíme. Jole, nesou děcka, to vezmem si je radši sebou. Tohle video je sponzorováno investiční aplikací Trading 212, která rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. A to pro všechny, kteří si ji stáhnou a zadají v ní kód ERIK. Trading 212 je jedna z nejlepších investičních aplikací v Evropě a to nejen pro začátečníky. Můžete zde velice jednoduše investovat do akcí a pro začátečníky je úplně nejvhodnější díky jejich velice jednoduché a přehledné apce. A jak teda dostat tu akcii zdarma? Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Vlož prostředky, minimálně 30 korun. Což je vtipný, protože akcii zdarma dostanete rozhodně do větší hodnoty než je 30 korun. A to jsou mimochodem vaše peníze, jo? To budete mít na investice, takže předpokládám, že si tam nahrajete i mnohem víc než 30 korun. Poslední krok. Zde v nastavení dejte použití promokódu a zadejte tam kód ERIK. No a jakmile akci, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohodle videa. Tak jo, přeju hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. Ježiš, počkej. Ježiš, no, hnedka problém. Dobrý den. Celý den. Ahoj. Kam pojďme? Gordon Ramsay? A mě napadlo, že i to nobu bychom mohli rádi jsme sami, víte, bychom se hodně užili. Tak budeme doufat, že se nám neozvou teďka, protože jsme si vybrali tuhle restauraci a odsud nechci odcházet. Dáme si nobu Atlantis, takhle sami, už jsme tady byli jednou s dětma, ale právě proto se to moc neužívám, my si teď užijeme pořádně. Dobrý den, co tady máme za randíčko? Dobrý den, co tady máme za randíčko? Zdravé edamame, to tady hodně je všude, všiml jsi z toho? Co, lusky? To nejsou lusky, to jsou sojové boby. Sojové, kdy to je hrášek nějaký? To je sojový bob. To je sojový bob? A je to strašně plný proteinu. Přátelé, pro tohle jsme se sem vrátili, protože jak jsme to minule vyzkoušeli, beef vagitacos, tak jsme byli z toho úplně vystřelený. Za mě nejlepší jídlo, co jsem možná kdy v životě jedl. Předtím to bylo Sasa Crispy Roll v Sasazu v Praze. Ale tohle prostě je za mě asi nejlepší jídlo, co jsem kdy strčil do pusy. Tady to mají udělaný fakt neskutečně. Strašně dobrý. Je to pořád stejně dobrý? Je to pořád stejně dobrý jako minule? Úplně neskutečně měkoučký.
Ale ty chutě dohromady, co tam mají všechno, je to prostě fakt udělaný neskutečně úžasně. No nic, já to dostí. Dneska, že stejně někdy půjdete, nebo do jakýhokoliv možná nobu, a budou to tam zrovna mít, Wagyu beef tacos, to je neskutečně dobrý. Mně se líbí, jak ty to vždycky prožíváš. Ježiš, tak musím si to užít, ne, když to stojí takovou raketu. Jako je to dobrý, je to dobrý. Takže já to přeháním, ale ty tady vylízáváš talířky. Ty omáčky neskutečný, co ta tam mají. Ta omáčka je nějaká, jako octová. Šťáva. No, mi to zebralo, už to nechtožu dodělat. Ježiš, ty jsi to ještě nevylízala všechno. Já to všechno, oni možná viděl. Měla říct, že to ještě není hotový, že to ještě nemáš... Oni možná viděl, řekl si, pane bože, tohle tady nesmí dělat. Ne, měla říct, že to ještě nemáš jezerý. A on co, jak to myslíš? A před ním to slízat. Objednáme si to znovu. Dáme si to jako to, desert zase. Zase jako po, desert. Jo, po hlavním jídle. To jsi dala ty? Moje jídlo. Dobrý den, pane, co byste si dal za desert? A jedno tacos? Ne, čtyři. Čtyři tacos. Prý, jaký si dáte desert, já bych si dal ještě ty tacos. No a kdybychom seděli tady, domčo? Tak zmrzneš, ale máme takovýhle krásný výhled. Jo, tam je cestička a tam bude mít romantickou večeři, no krása. Jo, bye. Nám to nestačilo asi ani na desert. Vzali jsme si ještě nějaké taco sebou. No je, kecám, dali nám tam nějakou gyozu jako na pozornost podniku, jak my jsme nemohli, já jsem se přezral. To bylo úplně v plný, ale bylo to gyozy, jinak milujeme, takže jsme poprosili, jestli nám to nemůžou teda dát sebou. Nicméně zrovna, když jsme byli ve výtahu, tak nám volali, že děti už chtějí domů. Z toho koutku, takže to krásně vyšlo. Pak je dát do toho klubíku, kids clubu, a my si zajít na nějakou takovouhle véču. No, už jenom jeden den, ale. No, jenom jeden. To jste stihli vyrobit. A dance battle, ty jsi tancoval. Ty jsi tancoval a vyhrál jsi? Jo. Cože? Tady tenhle ten klub je do 12, od 4 do 12 let. A jsou tam teda jako sami. A vedle je nějaký The Zone, tam jsme vlezli úplně poprvé. A to mi řekla, že je pro teenagery, že tam a tam měli PlayStationy a takovýhle, prostě zase jakoby pro ty starší. To je hezký tady, že? To je cool. To je totiž oblečení pro orly, že jo? To není pro lidi. Aha. To je sako pro orly. A proč to tady prodávají? No, co by si to šli koupit nějaký ptáci? My jsme na snídani, co jsi tam naložila? Taková anglická snídaně. Aňousi, doufám, že jsi to donesl nám, jo, že tohle si nedonesl jenom sobě. To je nám, že jo, že jsi to donesl celé mamince, tatínkovi, sestřičce, že? Ne. Ježiši Kriste, pane bože, máme. Ježiši. Tak to se nedivím, že ho to uchvátí tady tohle. No přátelé, tady ty stanoviště jsou pro nás hrozné zlo. Tohle jsem zatím odolala. A tohle pistáčio a tohle divej. S malinama. Ježiši, to je... Musíme odolávat těžce vždycky tady tomuhle stanoviště. A Jus, ten teda vyžral všechny donuty. Tři, ale od zítra už jenom zdravě jíme, jo? To je výjimečně. Výjimečně, že jsme v hotelu. Tohle si Jáňo, jo? Tímhle to aspoň zakopni, jo? Píše. Píše? Píše to? Výborné, výborné. Poslední plný den tady máme, včera jsme si užili skvěle v tom akvaparku, domčo, jak se ti tam líbilo? Ano, to bylo super. Sice teda děti nemohly, nebo tam byly fronty, anebo prostě to bylo moc takový ostrý, takže některý jako to bogány jsme nesjeli, ale užili jsme si ty divoký řeky, si myslím, ty byly super. Ty divoký řeky byly se, super. Ale ty se nebyla na tý hrozně no. Divoký, jak tam bylo. Měli tam několik divokých řek, já jsem ani nevěděl, která je která, bylo to fakt suprový. Pak velký tobogány tam samozřejmě nešli, protože máme malý děti, oni nechtěli, takže to budu muset počkat zase na holčičky. Ježiši. Akvapark už stojí za to. Jediný co, tak tam byly docela fronty na ty velký tobogány. My jsme samozřejmě nešli kvůli dětem, ale až tady budou holky, tak budu chtít jít, takže nevím, jestli se nevyplatí tady koupit fast pass. Taneček! Jdou na to taneček! Já tě nevím, musíš jít dát ode mě. Prosím tě, ty jdou na to. Poznávali. No. Na tohle jsi to vyhrál? Na tohle jsi to vyhrál ten dance battle v tom koutku? Takže justy. Jsi jsi natočila? Ježiši Kriste. Jsi tady jdeš nějaký šéfík.
Jak kdyby ti to tady patřilo, prosím tě. Tady mají mimochodem podívejte i basketbalový hřiště, nějaký šachy, tohle. To tady strašně velký ten resort. Tam je bazén, další bazén, ale my jdeme na pláž dneska. Děti už si šli hrát na plážičku, plážičku tady mají moc pěknou. Jsme si vzali kabánu dneska. Dneska si tady budeme chillovat. Ale už se na to docela těším, na ten režim, co jsme tady měli. Jo. Že prostě děti do školy, mě prostě spolu do fitka, vyřešit práci ráno. Teďka my nic zase nestíháme. Už mě trošku štve to hotelové jídlo, už mě trošku štve, že musíme teď chodit do restaurací. Já už jsem nabrala pro mě tak kilo další. Za ten jeden týden, jo. Musíme zpátky do režimu a objednávat si ty naše super healthy restaurace, jak tady mají tu Deliveroo appku, to je úplně boží, tam máme už vybraný jídla, každý den jsme z toho objednávali, to bude super. Já chci zpátky do režimu. Tak co tady stavíte? Hrad pro rybičky. Kole, tady je Royal Atlantis, tam jsme se chtěli taky podívat, ale pak jsem si, že to fakt jako extra drahý, jakože úplně extra, říká, že to na to nestojí. Peníz, protože on hraje fotbal a když vyhraje každý fotbal, tak dostane o milion peněz. Jo, to zčetl kde, prosím tě? To mi Ronaldo říkal. Ronaldo ti to říkal? Já jsem ho viděl. A kde? V Česku. Co? Spíš v Dubaji, ne, když si tady koupil barák. A pak se probudil, viď? Mhm. Byl to sen? Byl, že? A tak tvůj táta je takový Ronaldo, ale teď že? To není sen, protože Ronaldo je hnedka tam. No je tam, má tam svůj barák. Tvůj táta je Ronaldo takový, viď? Ne. Ne? Proč ne? Špatný to je? Mhm. Fakt dobrý, jako stojí to tady za to si to tady vyzkoušet. Jo, tak tohle já můžu, právě nám dorazil náš ovocný talíř. No, kam plaveš? Já jsem to říkal, že vesta je lepší než rukávky. Jo, je dobrá vesta, Máli? Já. Jak se ti tady líbí, Máli? Dobře. Dobře? Dobře. Tak Áňo, pojď. Dobrý. Rychle? Takhle? Takhle? Já ještě dostal hru na palce. Ukáž? Já ještě dostal hru na palce. No, víš to, jsi velký kluk. Za chvilku jsi dosáhneš teda. Rychle? Atlanty za mnou. Pojď mi říct tady na kameru, proč máma zase nešla do vody? Protože si myslím, že ten bazén je studený. A přitom on je tak teplej, Máli, že? Ano, já tady už udělám šepky. No, tak Domče, jestli se na to díváš, tak se podívej, jakou tady máme krásnou zábavu. O co jsi přišla na tomhle hádku? No, tady, no, tak dobrý, no, tak já jdu na lehátko, Máli, no, tady nebudu, že? Áňo, jsou tam prsa? Áňo, jsou tam prsa? Ne? Ježiši, já tady takhle dřu a ty mi řekneš ne? Něco tam je. A omlouvám se, přátelé, že to vypadá, že tady, jako se ukazuju, ale já jsem pyšnej na to, že konečně s Domčou makáme. Já jsem pyšnej na to, že konečně s Domčou takhle makáme a když pak člověk vidí nějaký výsledky, tak je to úplně strašně dobrý pocit. Takže se omlouvám, jestli se tady showreeluju, ale já to chci vidět. Upřímně na tom videu, jak to vypadá, protože já nevím, jak to vypadá, protože jsem vlastně nikdy vlastně ani tak prsa neměl, no, tak si se jenom podívat, jak to vypadá, pardon. Jinak přátelé, my jsme měli původně ten nejzákladnější hotel, co tady jde koupit. Základnější pokoj teda, jsme měli, co tady jde koupit, a pak mi do e-mailu přistala nabídka, jestli nechci upgradeovat za nějakou zvýhodnější cenu na ten apartmán, co máme teď. A není to vůbec špatný, protože vy v tom apartmánu máte vlastně nějaký výhody Imperial Clubu, takže přes den můžete jít do Imperial Clubu a tam je takový rout jakoby přes celý den, v nějakém čase dokonce i drinky zdarma a takhle. A máme třeba tu pláž, kde teď jsme, tak je jiná než ta, co je pro ten hotel obecně, tak tam je Imperial Club pláž ještě, že tam je méně lidí a asi lepší lehátka, servis, tohle. A nebylo to moc drahé ten upgrade, takže možná se vyplatí jako koupit základní pokoj a čekat na e-mail, že vám dají upgrade se slovo, protože když kdyby ten pokoj koupil předtím, tak by byl mnohem dražší. Jinak přátelé, co Dubaj? No Dubaj, už tady budeme skoro 2 měsíce a pořád nás to tady baví v Dubaji, že? Ano! Baví tě to v Dubaji? Aha. Pořád nás to tady baví, no. Já nevím, no. Já pořád čekám na ten okamžik, kdy se to zlomí a řekneme si, že už prostě nás to tady nebaví, ale nás to tady pořád baví. Áňo, mě začíná bolet zub. Asi budu muset testovat. No, aspoň otestujeme zubaře v Dubaji, no. Která je máma, Áňo? Tam. Dívejte. Vidíte ty nohy? To je vylepená máma tam. Je to jízda? Ano.
Ty krásné parčíky, my jsme teďka na té západní straně, tady ještě další bazén a tam mimochodem je White Beach Club. Ta nevím, jestli je pro děti, ale tady se dá jít, i když nejste v hotelu, je to něco jako beach club, vidíte, tady hraje bička toto. Tady vidíte ten White Beach Club, to je moc pěkně. Nějaký dětský hřiště v písečku. No. Krása. A kdyby se chtěli do akvaparku, tak to se úplně na druhou stranu a tam se zase projde do akvaparku. Skočte na tu mámu. Skočte na ní. Kdo se to tady smaží? Teď byla v moři. Kdo se to tady... Ty jsi byla v moři? No. To se někde obšplíchla jenom, ne? Ne, byla jsem tam. Co? Ponořila, nevěřím, že... Zdejchala, to je to studený teda, ale dá se to. Nevěřím, že máma byla v moři. Aňo, věříš? Nikdo nevěří, že máma byla v moři. Tak to už jsme na to přišli. Já si říkám, kde jsou tady záchody? Ty jsi šla na záchod? A ona jo. A já, kde jsou? No a už vím, proč byla v moři, že? Já si srandu. No, Mineko. Přátelé, nevím, jestli je to standard všude, ale já to tady viděl poprvé. Máte tady QR kód, ten si ho skenujete. Dovede vás to na aplikaci, kde si rovnou objednáte, takže nemusíte nikoho volat. A prostě takhle si tady čulujete, skenujete si QR kód a objednáváte si. Co nám to tady přišlo? Jsme si říkali nám, že budeme pít konečně jenom vodu. Dneska zase nás přemluvil, tak já nevím. Proto mi rychle přemluvit. My potřebujeme si hotelu pryč, domčo. My už musíme zase do toho režimu, protože tady to nejde. Tady podívej se na písek a podívej, co to znamená. Co to znamená? Že můžeš skákat do písku. Tam máme my barák. Tam je Marina, to je náš domov. Ronaldo a Messi. No přátelé, tak já nevím, my opravdu jsme chtěli jenom vodu dneska, ale oni tady mají happy hour od 5 do 7, že vám dávají zdarma drinky, tak já nevím. Nevyužij no. To, že jo? Jako to tady nemůžu nechat, že jo? Nemůžu, jsem si dala Moeta, že? No. Jsi dala Moeta? Hm? Já piňa koláru, viď? Jakože proč ne? No? Tak už vím, proč byla ta piňa koláda zdarma. Právě by přišla velmi finančně lákavá nabídka na spolupráci na Instagram. A nabízí mi za jedno stories. Co? Je čas na games, domčo. Miluju tu ležím, asi budeme se čít na palmě, domčo. Pak super, je čistá, krásná, nová, nikdo tady není, velká. Jsou tady tyhle stroje, tenhle stroj je úplně brutál, koukej. Ale jako myslím, že jsou tady i stroje, který třeba v Česku je nemáme, takže jedinou takovou malou výtku, co bych měla je... Zavřený?